Dobrý večer. Na poslední naší seniorské besedě jsem zde vystoupil s ostrou šablou, ověnčenou masopustními dobrotami. Dnes se s nabroušeným jazykem dovolím vzpomínkami zabrousit do minulosti, neboť, jak se říká, trochu historie nikoho nezabije. Přesně před 5 lety 20. března v 18 hodin se zde na Hlucké tvrzi uskutečnila první seniorská beseda, jejíž motto znělo: Už kamarádi pomalu stárne. Přesto, že v tuto dobu, jak je uváděno v naší kronice, bylo velmi špatné počasí, přišlo a zúčastnilo se jich zde podle prezenční listiny 47 účastníků. Poslední je na prezenční listině podepsána Antonína Pospíšková. Ještě jedenkrát vítajte. Znovu všetci horní, dolní, domácí a i přespolní na naší 52. seniorské besedě ze zpíváním na Hlucké tvrzi. Tímto oslovením, přivítáním bych chtěl zvýraznit ocenění, které se našemu nejbližšímu regionu, tedy i Hloku, dostalo ocenění UNESCO nemateriálního kulturního dědictví lidstva Slovácké jistě králu. 7. března roku 1850 se narodil náš první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. A 8. března jsme oslavili už 102. výročí slavení Mezinárodního dne žen. Vedení, konkrétně redaktorka paní Lenka Fojtíková, nás požádala, abychom svým příspěvkem zveřejnili v časopise svatého Antonínka 5. výročí našich činností seniorů v Hluku, což jste možná přečetli si v tomto březnovém časopise a zepsala to naše pisatelka, anebo my říkáme spisovatelka. Programy a úroveň besed posuďte sami. Tuto činnost organizuje a tvoří 10 manželských párů, které se zaslouží maximálně ocenění, poděkování s přáním vydržat a k 5 letům výročí pro radost, jak napsal Einstein, jen život, který žijeme pro ostatní, stojí za to. Tak teda pokračujeme v dalších letech této záslužné činnosti. Za 5 let naší činnosti i naši účastníci zestárli, samozřejmě jen jako na oko. A co bychom chtěl zdůraznit, je to, že seniori už jsou taky ročník 1950 a ty se ještě necítí seniory, ale jsou tu jiné okolnosti, starosti, nemoci starších lidských ročníků seniorů, kteří nám zde schází. A co k tomu říct? Hlučané, přijďte, určitě vám vždy místa k sezení zajistíme. Vždyť je to vaše město, naše město, ve kterém žijete. Ale blízká se na lepší čas. I teď jsem to viděl v sále, ale jak jsme viděli na poslední besedě, oživil nám svým zpíváním zpěvák Joža Bachan a k seniorském věku dospěl taky Mira Lekeš, takže budeme dnes ho slavnostně pasovat na nového seniora. Já bych prosil nepřítomného nebo přítomného Frantu Hléřa, je tady? Není? Aby mu předal tento seniorský pas nebo průkaz a já si dovolím, co je v něm napsáno, jaké jsou zásady takového seniora. Takže zásady pro držitele seniorského průkazu. Za první, seniorské besedy jsou shromáždění veselá, kde všetci zpívají, tancují a hraje k tomu kapela. Držiteli průkazu z toho povinnost plyne besedy navštěvovat, ať tato dobrá myšlenka nezahyne. Na beseda musí být veselý a svoje okolí pobavit. Podle svých schopností a nápadů podílat se na programovém složení na seniorskou besedu. Je-li určena nějaká funkce konkrétnímu senioru, tož ji musí vykonávat s úsměvem a do úmoru.
Držitel tohoto průkazu je ve funkci zvukaře. Podle potřeby programu zvučit je jeho povinnost, a to tak, aby aj špatně slyšící měli zvuku dost. Upozornění. Tento průkaz je určen pouze pro seniorské potřeby, nelze jej zapůjčovat pro další osoby. Navíc se jedná o neprodejný průkaz, a to ani za peníze nebo jim podobný úkaz. Takže držatelem tohoto průkazu je pan Miroslav Lekeš a já mu teda prosím, ať se přijde po to a já mu ho předám. Já jsem si to vzal zase, protože já jsem ten, taky ten hůchý, takže Mirku, musíš nám to tady pěkně ozvučovat. Takže dámy a pánové, já jsem netušil, jak laciné vstupné do vaší společnosti. Dvakrát jsem vás ozvučil a už se ani dostal do té zti, že jsem vaším členem. Je fakt, že roky na to mám a doufám, že od vás načerpám taky ten životní optimismus a tou dobrou náladu, kterou tady vždycky oplýváte. Takže ještě jednakrát díky. Program dnešního večera je obohacen ukázkou zručností kunštu seniorů v jejich ručních a řemeslných pracech. Zde na těchto stolech vystavovaný. My jsme se nadchli něčím, co jsme viděli v Dolním Němčii, a tak jsme to od nich okopírovali a za jejich licenci jim všem v posledním stole v řadě, teda jako podokný, děkujeme a zdravíme všechny naše přátelé u tohoto stolu. Celou výstavu, včetně výzdoby, navrhla, režíruje paní Maňa Hajková, taky rodačka z Dolního Němčí. Díky a prosím, že si zaslouží za to Maňa potlesk. Aby se generace mladší k tomu vedla a učila těmto našim tradicím, dnes již i zhlédli tuto výstavu ti nejmenší naši vnuci ze školky, a zítra je celý den určen k tomu, aby si je prohlédli naši školáci z naší školy. A z nejbližší historie. Tombola na plese seniorů nám zabezpečila, že ať chceme nebo nechceme, žádné procenta zvyšování DPH u nás nebude platit a na besedách se bude prodávat nezdražená káva, jak se prodávala za 5 korun. A my dobře víme, že platíte 5 koruny ne hliníkové, ale hnědé s bronzovým označením. Vstupné bude trvale zdarma, což nám umožňuje placení nájmu za tvrz, fakturované městem za pambu zaplať. Začal moc a srdečně vedení města Hluku děkujeme a při této příležitosti zdravím zde přítomného našeho pana starostu inženýra Jana Šimčí. Další řízení kulturního programu provede jako vždy paní Jiřina Šuránková. Já jako vždy na závěr popřeju všem přítomným jubilantům v měsíci březnu, ať jejich jmeninám, ať jsou to Anešky, Františky, Josefky, Miroslavy a Josefe, i jejich narozeninám, ať jsou tu i mezi námi takoví, kteří mají dvě pěkné číslice, 6, anebo taky kulaté, ten šumpolec tam není, ten Franta, aha, to není Franta, šumpolec, to je Franta Nebrava, aha, a ten má 70 roku a on má nějaké starosti, takže nepřišel. Takže všem oslavencům přeji hodně, hodně zdraví a stále mnoho dobrých lidí kolem sebe. A tak si nachystejte skleničky a já tady mám ještě, teď já mám ten fax a já to velice ovládám, tak jsem to zmačkl a bylo tam naskočilo mě, že hudební dárek nech zaletí do Hluku a potěší paní Josefu Štefaníkovu, Trýskovu, Noskovu a Soškovu. Dále do řady našich jubilantů patří i pan Josef Nemrava, náš harmonikář, zpěvák a všichni Josefe z mužského sboru. Všem přejeme pevné zdraví, štěstí, pohodu, boží požehnání pro každý den života. To ze srdce jim přejí hlučtí seniori. Tak, pane
harmonikáři. Zmačkněte to, připravte si skleničky a zahrajte.